Se systémovými rozvody trubek od firmy Zanha se setkáte denně v bytech, hotelích, průmyslových stavbách nebo v loďařství. Bez rozdílu pitná voda, topení, solární rozvody, stlačený vzduch, hašební rozvody, rozvody lékařských plynů, odpady, naše systémové rozvody trubek. Každodenně podávají spolehlivý a nehlučný výkon. Vyrábíme systémové rozvody trubek prémiové kvality pro klienty na celém světě. Od roku 1964 jsme vyrobili několik miliard tvarovek a metrů trubek. Přitom se spoléháme na naše dlouholeté zkušenosti a především na odborné znalosti našich pracovníků. To je základ našeho úspěchu. Made in Germany. Všechny naše produkty a výrobní procesy vykazují tuto značku. Vždyť v oblastech, jako jsou rozvody pitné vody, stlačeného vzduchu nebo hašební rozvody, jde o bezpečí, hygienu a zdraví. Klademe důraz na vysokou kvalitu s další přidanou hodnotou. Ve čtyřech vlastních továrnách, včetně výrobny nerezových trubek, jsou všechny tvarovky před opuštěním továrny pečlivě kontrolovány. Nabízíme výrobky z vhodných materiálů, které jsou určené pro dané použití. Nerez, uhlíková ocel, měď, mosas, plastohliník, bezolovnatá křemikatá bronz. Jsme specialisté na systémové rozvody trubek a vyrábíme tvarovky a trubky v rozměrech od 6 do 169 mm. Naše výrobky vyvíjíme a zdokonalujeme sami. Stáváme se tak často technickými průkopníky v naší oblasti výroby. Příkladem jsou tvarovky prémiové kvality z bezolovnaté křemikaté bronzy. Naše tvarovky musí být velmi odolné a tvarově stálé. A proto zhotovujeme ty nejdůležitější výrobní stroje sami. Díky tomu se nám daří dodržovat přísné odchylkové limity. Disponujeme dvěma logistickými centry. Požadavky jsme schopni plnit téměř okamžitě, v některých případech i s dodávkou až na stavbu. V logistice využíváme nejmodernější techniku, od Pick by Voice přes Vendor Managed Investory až po pečlivý servis Tracking and Tracing. Dle aktuální situace je možno na stavbě zřídit i samostatný mezisklad formou kontejneru. Naši pracovníci se mohou na přání zákazníka podílet na dozoru samotné stavby. Jsme k dispozici ve 40 zemích, na 4 světadílech. Nenabízíme pouze systémové rozvody prémiové kvality, ale provázíme našeho zákazníka od začátku objednávky poskytnutím poradenství a servisu. Plány rozvodů trubek provádíme nejmodernějším softwarovým vybavením až po poradenství ohledně výběru materiálu. Projektanti mají od nás k dispozici všechny údaje k produktům ve formátu BIM Revit. Jejich práce může být díky tomu rychlá a efektivní. Každodenní výzvy zdoláváme našimi schopnostmi s důrazem na hodnoty, které jsou pro nás důležité a kterým věříme. Kdy se i vy přesvědčíte? Zanha. To sedí.